Zdravím vás, přátelé, vítejte zpět v kovárně. Dnešní díl bude tak trochu netradiční. Mám tady dvě skvělé kamarádky, které ke mně jezdí na kurzy, jezdí si sem zakovat a v Brně si otevřeli kavárnu s vinárnou. A napadlo je, že si dneska se mnou vykovají část svého loga. Proč vás napadlo, že si to zrovna vykováte? No, protože máme rádi kovařinu, moc rádi jezdíme sem za tebou kovat. A taky náš podnik je v podzemí s kovářskými prvky, hodí se to k tomu. Protože můžem. A protože můžem, dneska uslyšíte často, neboť je to název jejich firmy. Takže jdeme na to. Tak holky, máte to za sebou. No. Jaký máte pocit z těch vašich výrobků? Perfektní. Jako dobrý. Jo, užili jste si to trošičku? Jo, tady užili, vždycky. Užili vždycky tady, jo. Tak zvládli jsme to, máme to hotový, měli jsme na to den, tak v průběhu toho dne jsme to zvládli. Jo. Tak je to všechno na pohodičku. A nevím přesně, kdy holky otvírají. No, to mi taky to mi taky. Holky neví taky. Takže už se těším, až ten nápis tam bude někde viset a někdy se dobře na vás přijdu podívat. Řekněte mi, proč zrovna název Protože můžu? No, protože můžem. Protože nechceme jenom místo, kde si dá člověk kafe nebo víno, ale je to v podstatě taková naše projekce a my si myslíme, že člověk může v podstatě cokoliv, co chce, co si opravdu přeje. A je v tom obrovská svoboda. Svoboda, volba, člověk opravdu může. Takže prostě taková jako pohodička, jak jste k tomu přišli vůbec, k tomu, že protože můžeme. Mělo to nějakou historii? Trvalo to díl, než jste se k tomu dostali? Jako ten podnik, jako ne, takovej, myslím, nebo ten myslím, název? Myslím ten název. Jo, ano, má historii. V podstatě od mých nějakých 18 let, kdy jsme se scházeli v jedné v galerii Miráž v Táboře v jižních Čechách. Aha. A to je tady kousek. No tady odsadě kousek Tábor, ano. Vy jste to měli trošku z ruky, ne? Já tam tak pocházím. Přímo z Tábora? Mm-hmm. No, jo. No kousíček tam odtam, takže si to měla vlastně přímo u ruky. A tam jsme svýho času sedávali, popíjeli čaj, kafe a polemizovali o životě a v podstatě o slově můžu. Jo. A kdo bude chtít, jak se o tom může načíst, tu symboliku a tak dále. A ono se to tak nějak prolínalo a shodou okolností poslední roky jsou roky změn. Mm-hmm. A všechno se to nějakým způsobem vrátilo. Ale to by bylo nadlouho. Jasný, jasný. Tak určitě, když se stavíte v kavárně, ve vinárně, tak vám určitě o tom popovídají víc. Určitě tam budete mít trošičku víc času na to. Pár lahvinek. Pár lahvinek, nějaký kafičko. A holky se rozpovídají, takže relax. To bude v pohodě. Tak si o tom můžete popovídat. Holky, víte, že to nebudete mít úplně jako jednoduchý v tom začátku s tím názvem, protože můžu. Počítali jste s tím, že jako třeba, když tam budou cizinci a tak, že budou mít trošičku problémy, jako to třeba vůbec vyslovit nebo přečíst. Je tam hodně jako těch, je tam ž, u a takový ty věci. Přemýšleli jste o tom trošičku? Mm-hmm. Jo. Jo, jsou, ano. A byly i samozřejmě takovýhle názory. Nicméně my prostě můžem. Prostě můžete. Přesně. Asi ten příběh a ta hloubka toho, proč to je, ale je to taková hra. Je to taková hra, kdy v podstatě na všechno se dá vlastně odpovědět. Na všechno se dá prostě protože reagovat, můžu, protože můžu. Protože můžu. No. Jasný, tak jako určitě jste nad tím přemýšleli dlouho, takže to máte vymyšlený. Logo samozřejmě naši diváci uvidí.
A ještě jsem se chtěl zeptat, říkali jste mi, že to máte v nějaké historické budově. Co to je za budovu v tom Brně? Říkejte, protože to má, to zase je prostě splnění toho snu, té vize, té Helči v těch 18, protože ona tam opět našla něco, co je s ní spjato. Jo, v tom Brně, v té budově? Ano, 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 je to strašně... To se něco dozvíme, ještě poslouchejte, budeš teď chviličku. Ta budova je nádherná, to místo si nás v podstatě našlo. Aha. My jsme měli úplně jinou představu, ale našlo si nás. A je to prostor, který má opravdu duši a atmosféru. My jsme třeba hrozně i rádi, že ten majitel k tomu má takový vztah, jak k tomu má. A ten dům je pochází někdy kolem roku 1300 byl vystavěný a hlavně, že to je jeden z prvních vlastně šenků, vinných šenků v Brně, který dostal práva už na začátku 17. století, takže my vlastně všichni, kdo tam přijde, budeme psát historii a pokračování toho domu. Ale ta perlička je v tom, že tam se vystřídalo samozřejmě spoustu majitelů a jeden z majitelů měl ženu a ta... On pak umřel. Co se stane? Dobře. Ne, ta perlička je v tom, že svého času byla vdova, která se jmenovala Marie Terezie von Hofer a usilovala o ten dům. Mm-hmm. Po předchozím majiteli a já jsem zase vodno Hoferová. Jo, takhle. No, takže... No, takže vlastně potomek, jo. Ano. Možná, kdo ví, jak to bylo. Kdo ví, jak to bylo, ale prostě to moje jméno figuruje ale v historii už... toho domu. Jo, takže... To je ta spojitost. Ano, ano. To je ta spojitost. No takže to je krásný. Ještě jsem se chtěl zeptat, holky, není úplně, sami dobře víte, že teď není úplně super doba na začínání s podnikáním, přece jenom koronaviru, za ekonomika trošičku jde dolů. Proč jste se do toho pustili zrovna v téhle době? Tak ta vize tam byla už dřív, aha, že než teda přišla tady tato doba. A protože můžem. Přišlo, ano, protože můžem, ale přišlo to načasování, prostě přišlo teďka a všechny ty věci ohledně toho podnikání začaly prostě chodit. Jo, takže, jo, takže jste měli ten pocit, že teď je ten správný čas, nebo ten pocit, jako, že to může začít. Jo? No, bez ohledu na to, jaký jsou teďka možnosti na tom trhu a tak. No, ale my si třeba myslíme, že ta doba i tomu svým způsobem nahrává. Já vím, že ano a ne, ale myslím si, že to je takový ten přerod, kdy lidi začnou hledat tu kvalitu a věříme tomu, že ji poskytneme už jenom v tom, že myslím, že ten luxus obecně je v tom sednout si, zastavit se, dát si to kafe a trošku žít svůj život podle toho, jak člověk chce. A tohle to my prostě chceme. A já jsem teda ještě bych jako chtěla asi k tomu říct, že jsme potkali pár lidí, nebo v podstatě na začátku byl člověk, který to pomohl realizovat. A díky němu to může být a je to strašně fajn, když zjistíte, kolik lidí je kolem nás, co nám věří. Jo, určitě. Já vám taky strašně moc fandím, protože sám se sebou vím, že to není úplně jednoduchý s něčím začít, kor v takovéhle době. A určitě vám fandím, aby to frčilo. Rád se za váma někdy podívám, až budu v Brně. Já tam teda tak často nejezdím, takže to bude třeba za půl roku, až to budete mít rozjetý, až to bude pěkně fičet. A ještě si říkala si o tom luxusu, takže vy to máte postavené na luxusu toho, že tam ten člověk zastaví, prostě na pohodičku dá si kafe nebo dobrý víno. Vína máte moravský, nebo tam budete mít něco speciálního? Moravský, český, bychom spojili Čechy a Moravu. Jo. A plus nějaký zahraniční. Jo, takže výběr všeho druhu. Výběr lepších vín. No a hlavně je to zase o tom příběhu, o tom, co nám je jako blízký, protože si myslím, že člověk, když dá něco ze sebe, anebo něco, co má rád, tak to má úplně jinou hodnotu, nebo jinak je to podaný. Jasně, v tom vám rozumím. Samozřejmě, když dělám zakázky a výrobu, tak člověk tomu dává to srdce a tak nějak tu duši, a když to má rád, tak i potom na těch výrobcích je to docela jako vidět, jo? Že fakt je to udělaný tak jako s tou péčí a s tím mazlením se a tak. Je to fajn. A jste dneska unavený? Potom, já hrozně po té akci. Neuvěřitelně. Jo, je vám zima? No to je z té únavy, ale jo. To je ještě, jak jsi říkal, že vlastně
je důležitý dělat to, co člověk má rád a prostě vybrat si třeba ty vína. To je tady o té kovařině, že jo, protože těch kovářů je víc a jsou i na Moravě, ale ta kvalita, to, co ty nabízíš zase, je pro nás dobrý, jo. Jo, tak děkuju. A nejsme ale jediný, to stačí se podívat na internet a jsou to plný stránky, že jako Roman, jako ten je fajn a to. A ono potom ta grilovačka kovářská na konci, že jo, taky dobrý. Jo, ta škvarkovka, co si tam... Hlavně pro nás je to výlet, jako... Jasný, uděláte si výlet takový na pohodičku, relax, odpočine hlava, sice jste pak unavený, ale dáte to. Já spíš jako jsem rád, že jste vyzdvihli i to, že umím jako dělat nějaký výrobky, jo. Protože kolikrát mám na těch kurzech pocit, že už umím jenom podkovičku hřebíček, jo. Takže to je takový, jako že to... Jsme dělali už daleko víc věcí. Růži jsme kovali na pohodičku. Růži jsme kovali společně, velký svícny určitě. No. Máte toho za sebou hodně. No tak já jsem rád, že jsme to nějak dneska dali, celkem v pohodě. Jsem rád, že jste si udělali čas na ten rozhovor. A přeju vám všechno do toho podnikání, aby vám to fungovalo tak, jak si představujete, aby vám tam chodili hlavně lidi, abyste měli spokojené zákazníky a aby se u vás cítili opravdu dobře. Vím, že to teďka nemáte lehký, protože všechno tam budujete, připravujete, aby ty zákazníci, kteří tam přijdou, tak aby se u vás cítili jako fajn. Takže holky, já vám moc děkuju za to, že jste dneska přišli. Za to, že jste si udělali ty písmenka dvě. A určitě se zase brzo uvidíme. Děkujeme. A my děkujeme za ten zbytek těch písmenek. A hlavně za to, že můžem. Za to, že můžem. Že nám to bylo umožněno. Přesně, přátelé. Takže protože můžete, dělejte všechno, na co si vzpomenete. Mějte se hezky. Ahoj. Ahoj.